Já vás zdravím. Dneska je pondělí a my jsme se rozhodli s Evou, protože má být asi 25 stupňů, zase hezký letní den na jaře, že se sejdeme na Střeleckém ostrově, a což je tady za mnou, tak, a že tam zkusíme něco namalovat. Ráno to vypadalo, že nebude sluníčko, že to bude takový v oparu, ale teď už to vypadá, že sluníčko začíná vylejzet, protrhávat se. Tady je nade mnou, já nevím, jestli jde vidět. A takže doufám, že se bude dobře malovat. A zkusíme najít nějaký dobrý místo a prostě něco namalovat. Pak se těším, že si dáme někde dobrý kafe a možná snídaně, kterou jsem ráno nestihla. Tak zkusím zase něco kousíček natočit. Už tamhle vzadu vidím Evu, která sebe furt vzdaluje, ale myslím, že teď už našla nějaký místo optimální, takže běžím za ní. Streamujeme online. Evi, jak jsi se vyspala na dnešek? Výborně. Jo. Začíná svítit sluníčko, veď? Co? Hele, ještě jsem nic neviděla otevřenýho, tam no, možná tady zatím. Tady byla vždycky ta ještě zavřená. Jo? Musíme chce, nechce prostě malovat, jo? Jo. Chce, nechce. Míst a... No, a který si vy... Jo, a ty jsi zase nerozhodná, ve? Aha. To tohle je klasika klasiky. Aha. Tohle mám zlatou barvu, takže... To by... takže tohle, jo? No, a potom tamhle... se odráží voda, tak ty to máš tak ráda, ty těší. Ne, to já nemusím dneska se vyzývat. Ne, klidně bych šla do toho národního. To je dobrý, ne? No, je to národní divadlo, jako... ne? Říkaj to. Ale já mám chuť na tu temnotu, tak mě s tím vidí. Ty máš chuť na temnotu? No. Dobrý. Pondělí ráno. Pondělí ráno. Jo, dobrý. No, tak jo, tak jo, jo, yes, tak to dáme. Jo. Tak já, tak se tady vybalíme, jo? Jo, tak jo. Ani kafe, ani oběd, ani sedátko. Prostě nic nemáme a dneska malujeme tady na punk. A ty půjdeš do barvy? Ty budeš akvarelovat? No jistě. Tak ukaž Evi schválně, co máš v tom. Tak tady v tybordové kašce, ale prosím tě, jo, tady je to strašná spousta. Ty vole. Třeba i ubrousky. Aha. Dívej, no, ty jo, to jsem zapomněla. Tady mám vodu. Zelený ubrousky. Tím budeš to dělat... Trávu. Tady mám dvě barvy, dívej. Ty vado. Tady mám pouzdro na tušky. Pusty. Tady mám... No. Štětce, takhle v tašce. Takhle, jak se to nemá. Evi? No, jo. Ale dívej, jo. Dívej, a myslím si, že mi jako nebude nic chybět. Tak ty jsi hodně hustá. No počkej, jo. Ty, to je popelník. No, tak já myslím, že no, to není. No tak to dobrý. Jako... Tak já udělám taky unboxing, jo. Unboxing, já tady udělám ještě ne, unboxing. No, tak jo, počkej. Dívej, jo. Hustý. Tady nechci, co mám nechty, jo. Musela si ořezat všechny tušky, aby se ti to...
Jo, rozpůlit na půl nožem, aby jsme tam vešli. Protože Eva má takový pozdro na tušky, jo, do kterého se nevejdou. Jo, designový pozdro, do kterého se nevejdou tušky. Takže mám tušky, plastickou gumu, rozmazávátko, no, tak to musí. Gumu v tušce, ještě i liner, kdyby náhodou třeba byla aktivní. Jo. No a grafit. Musí. Takže jako já, víš co, já tady můžu být 3 dny. 3 dny a 3 noci. Hele, tak já mám vodu, jo? To je u akvarelu dost podstatný, ale vzhledem k tomu, že sedíme u vody, tak to není až tak. Ale máš designovou lahvičku. No ale mám designovej taky ten. A v tom mám, nemohla bys mi s tím pomáhat? Bych třeba to rozbalovala. V tom nebude něco. No, mám vodní štětce. To ty nemáš, ne. Viď? No, nemáš, tak to je docela taky praktický, když jdeš někam to malovat. A tady to testuju nově, to je od Molotov, v tom je inkou s vodou ředitelný, mm-hmm. jako to, takže... Mm-hmm. No, ale mám jenom jednu barvu, že jo, takovou tmavou, tmavě, takže modročernou. No, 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 nevím, jo, ale... Pak mám tady Epe Nuno, to je můj... Výroba. Moje výroba. No, tak takhle na alkoholka ještě nejsem, no. Teda. Super, to jsi dělala dneska? No, ano, to jsem dělala asi v 6.15, než jsem sem šla. No. Takže tak, takže to jsem takhle ready a pak mám taky barvy. Mám taky plastickou gumu. A, jo, a ještě mám rozprašovač. Jo, vody. No. Tak se ti budu krást. No, to můžeš. A ještě koukám, jestli to mám něco, ale... Jo. Mám tu péro, v kterém je inkoust, který se nerozmínává vodou, takže kdybych chtěla jako dělat něco. No a pak mám ještě barvy takhle. Ty budou asi zaprasený, jo. Ty máš. Ty jsou zaprasený, ale to je moje taková paletka. Ty máš to takhle gumičce jako já? Ne, já právě nemám sebou štětce, já mám jenom ty vodní. Já mám jenom ty vodní, já jsem šla dneska hodně na lehko. No tak jo, Evi, chceš k tomu ještě něco říct? Nebo ne, my se tady na nějak naštevem, jdem na to. Úplně nažhavená na to. Dobrý, tak jo. Tak my se zase přihlásíme. Já tak jsem tě nechtěla, Eva. Nějak jako vy to. Já jsem tě nějak jako vy to vyplašila. Vyplašila. No ne, já měla pocit, že už chceš jako jít. Ne. Ne? No tak... Ne, ty si říkáš, že už domalováváš. No jo, ale já myslím jako... Jo, ale to, jako jsme v klidu. Jsme v klidu úplně. No. Máme tady vztahový drama. Drama. To myslela, dělej. Jak jsem to myslela? Natáčíš. Natáčím. Ne, protože Eva řekla, že tak teda půjdem a to v pohodě. A já jsem se vyplašila, že už jdem teda. No. Takže jsem se během vteřiny zbalila a Eva říkala, já ještě potřebuji si tady něco dodělat. No nic, Evi. Pojďme z toho udělat, já si možná takhle stoupnu, to je hezký s těma barvama. Takže furt jsme tady na tom prvním stanovišti, koukáme na takovou budovu se se zlatou korunkou, nevíme, co to je, ale jsme taková boudička. No a jsme tady u vody. Myslím, že to je Labe. No, hele, Evi, no. To je tvůj druhý pokus, viď? Při prvním se sto, při prvním se rozdováděla. No, ale pak jsem to úplně... A ukáž, máš tam pod tím někde ten první? Tady ten. A takhle jsem to vůbec nechtěla, takže... No, prostě Eva je vůči sobě kritická, takže... Takže tak, takže teď ještě druhý pokus máme a nějaký poznatky z toho, už si na něco jako přišla. Je to těžký. Ano. A jako baví mě, že přímo na místě vidíš jako
krásně ty barvy a nacítíš to, ale já to asi prostě potřebuji dělat doma, takže já si to nafotím a já jsem s tím jakoby úplně... Není s tím spokojená, jo? Není zvyklá na neúspěch, Eva? Chtěla jsem to tak jako úplně jinak, pak jsem se to snažila zachránit trošku tady tím Marksíkem. A jak ty jsi spokojená? No hele, já jsem jako záhy pochopila, že nepůjde o umělecké dílo, ale že prostě budu ráda, když chytím nějakou atmosféru. A jako asi tak v půlce jsem chytla takovou jako zoufalost, že to není tak, jak bych třeba nahodila jsem si tam na začátku nějakou barvu, která se mi pak jako nelíbila. A, takže jsem jako propadala postupem jako v zoufalství, ale pak jsem si řekla, že prostě na to prdím a že to dodělám, co nejlíp to půjde. A, no a jako ve finále myslím, že jsem z toho vybrousila asi nejlíp, jak to v danou chvíli šlo. A o to si myslím, jako mě vždycky jde. Jakože ne všechno musí být úplně pověsitelný na zeď, jo? Ale já to mám taky jako víc, že to beru, že to mám takový asi náčrtky pro nějakou další práci doma. Jo, no. Takže Evce si tady podařilo udělat zase jako super ten první dojem takový toho mokrý do mokrýho. No, Evce se to nelíbí, ale komu se to nelíbí? No, máme tady společnost celou dobu. Takhle. Ještě za náma jsou lidi, ale nebudu na ně zabírat teď. Jdeme na kafe. A už jdeme na kafe. Eva nechce pít tu vodu z akvarelu, takže jdeme na kafe. Ale jinak, jak jsme říkali dlouho, že nám to trvalo, 9:30 jsme začali malovat, myslím, že jo. Jo, jo. My jsme se sešli o chvíli dřív a malovali jsme teda do 11, do 11:15. No. Takže představa, že si to člověk jako v 10 minutách namaluje, je milná, jo? Jenom až budete vyrážet.